Renil Archery School se posouvat zase na vyšší úroveň. Zařazujeme nové vybavení, což je vrhač disků, takže jestli vás opravdu zajímá instinktivní lukostřelba, ne nějaká umělá lukostřelba prostě v halách a podobně, volejte 605 781 046 nebo pište na můj e-mail. Můžete se tady přijít podívat, vyzkoušet si naši lukostřelbu a pokud byste měli zájem, můžete se přidat do našeho klubu, ať naše rodina roste. Hop!